Prosím o lásce a soucit. Ještě škoda, jo? Soucit se projevuje nevyzpytatelně. Nemá žádný konkrétní projev. Soucit není na myšlenkové úrovni. No a láska, no tak to záleží. Jestli chcete hovořit o představě lásky, anebo o lásce. Pokud o lásce, tak tam se nedá nic říct. Pokud o představě, tak to je obrovská škála. Toho je možná až do 12. bychom to nestihli. Tak co? Se k tomu vyjádřit. Nic, jde mi dále. Ještě chvilku, ještě jsem tady přišel. Ten, kdo to napsal, je spokojený, nemusí se ozývat. Prosím? Kdo je spokojený, až zvedne ruku. Tak jak jsme už začali vlastně, nebo to možná bylo sobotu, možná ne v pátek, vlastně o tom soucitu, tak to vlastně ten soucit koresponduje, jak jsme říkali, že vlastně lítost je opak toho soucitu, nebo spíš lítost je častým průvodním jevem vlastně při tom duálním vnímání, no a zase naopak ten soucit automaticky nastupuje, když máte záblesky, nebo když mysl má záblesky, nebo stav trvalý vlastně toho neduálního vnímání, tak tam se aktivuje automaticky soucit a zase lítost se aktivuje u toho duálního. O tom jsme hovořili. Co víc o soucitu říct, se nedá. Takže v duálnom vnímání ani člověk nemůže být soucitný? Pokud má záblesk, může, ale ten záblesk může mít člověk normálně, aniž vůbec něco, kdy četl o nějakém uvědomování nebo vědomém pozorování. Ty záblesky lidé mají, ale neví o to. No tak když jste včera byli svědky, ta holčinka, tady je, na té židličce, no, ona přišla totálně spojená se sebou, bez přerušení a jenom poznamenala za čas, že jsi máma říká, kdy to mám vstávat. Ne, stále teda, že to mívá doma, pardon. Že to zná. Že to zná, že to mívá doma. Takže ještě možná je tam takový malinký rozdíl mezi tou lítostí, chcete-li, a soucitem. Chcete-li to jakoby si přirovnat k sobě, tak lítost vlastně zažívají vždycky vlastně i ten, který lituje, tak zažívá emoci té lítosti. A u toho soucitu tam se to jenom děje. Ten soucit se neprojevuje emočním výkyvem vnitřním. To je možná takové překvapení pro některé. U toho soucitu je naprostý vnitřní klid. To je taková akceptácia. A dá se teda říct, že ta lítost je vždycky jako projevem nějaké lítosti vlastně vůči sobě? Tak. Jako vlastně. Tak.
proto tam je ta emoce. Stačí takhle k soucitu? Představě lásky, no tam má být neuvěřitelně mnoho vlastně podob. No. Zkus nějakou ženskou podobu to mám, no. Nějaký příklad typický. A ta univerzální, tak ta je vlastně, ta spojuje, dá se říct, že ta láska vlastně je takovým pojítkem v celém projevu. Ale jako pojítkem, že všechno funguje tak, jak funguje. To je ta polaritní láska, ona má přitažlivost a odpudivost, ty poly, ale ta univerzální to je vše zahrnující. Všechno. To, jo, to je gravitace. Zahrnuje, chcete-li až takhle, jak často se ptáte, i dravce, i vlastně oběť, oba dva jsou projevem lásky. Mluvíme ale o tom, jak se vlastně ty dvě polarity vlastně krásně doplňují a harmonizují navzájem, uvádějí stále do rovnováhy. Nebo přicházejí přes tu rovnováhu a zase se vychylují, aby byl vlastně vnímatelný ten pohyb nebo ten projev. To asi stačí. Natřelko, včera jsem byla na Žilíčce a ty jsi mi řekla, že to je ono. Pak přišla myšlenka a ty jsi hned poznala, že jsem pozorností za zinde. Jak je to poznáno? Poznám to i já na druhém, když jsem pozorovateli. A tam je to v tom ta druhá, ta první není tak důležitá. A ta druhá, ta byla, jestli když, pokud je tam zrovna v té lidské mysli ten záblesk toho neduálního vnímání, tak samozřejmě, protože tam je automatické propojení se vším, ale to není, že je tam někdo, kdo někde vstupuje, to vůbec ne. No to je to, že tím, že je tam aktivováno vlastně to, že všechno je propojené se vším, vlastně i ty informace. No tak to napadá, to automaticky zachytí a jenom se to sdělí. Pokud je to potřeba třeba jako na ty židličce, aby si to tam mysl uvědomila. To je automatika, no. Normálka. A to stačí, ne? Milí Romku a Marcelko, chtěl jsem se zeptat, jak okamžik, kdy nejsem ještě plně vědomý, jak se v životě rozhodovat, jakou cestou se vybrat, pokud je na výběr. Poslední dobou mám pocit, že si spíš vybírám alternativy, které mě tedy z mého pohledu posouvají spíš opačným směrem, než bych si přál. Nebo kde bych cítil soulad. Haha. Spíš jako by mě bylo ubíráno, než přidáváno. Jasně, že život možná ví lépe, jak já, co je dobré, nicméně
dál takové období bez frustrací a černých myšlenek, které vás posouvají někdy až do velké tmy, která trvá tak dlouho. Čeká se, až se to úplně zlomí. Děkuji. Takže začneme znovu číst, už tam je hodně těch různých myšlenek. Takže můžeme od začátku a hned se k tomu máte i možnost. Kterou cestou se vybrat, pokud je jiný? No, takže ten, kdo se na to neptá, tak to je jasné, protože ten člověk vlastně vnímá, rozhoduje se ten aparát, vy se nerozhodujete, když to bereme z pohledu, že jste to, co si všechno uvědomuje. Samozřejmě v tom projevu klidně, v tom stavu neduálního vnímání, klidně se dá říct, že jste vším, jste myslí, jste projevem, protože vědomí je i projev, i vlastně klidový aspekt. To, že se vám tady stále omílá, nejste tím tělem, nejste tou myslí, jste to, co si to uvědomuje, je jenom proto, že vznikla obrovská nerovnováha v tom stotožnění s tělem a s tím obsahem mysli. Ano, a více se přece jenom zdůrazňuje ten klidový aspekt, který je naprosto u většiny populace opomíněný nevědomě. Takže, ale je to jako celistvé, to je vlastně tělo, no tělo, duch a duše, no. Jeden celý prostě. Jeden celý, ano. Jako Bůh, Kristus, ale, tak. Ale v tom duální vnímání, proto se vám říká, že jste to, co si to uvědomuje. A pak, když už je ten stav, tak pak už to nikdo neřeší a je to jasné, že vlastně je to celé. No, takže je tam určitá tendence, jsme o tom hovořili, o tom mozku, určité vzorce myšlení a teď záleží, jak je to tam nastavené. Je lidská mysl taková, která nemá problém s rozhodováním, okamžitě se rozhodne, neřeší. Někdo se rozhodne, řeší. A někdo zase říká, no tak špatně, já se nedokážu rozhodnout. Ale to není jako, to je aparát. To je výbava. Mluvíme o tom duálním, když se tam ještě projevuje to duální vnímání. No takže na to se nedá jednoznačně odpovědět, kterou cestou se vydat. No u těch, kde ta mysl má jasno na základě zkušeností, na základě představ, na základě výbavy, tak se nějak rozhodne, na to se neptá. Takže spíš se zaměříme na to, když ta mysl je nerozhodná a neví. No, tak tam se řekne to, co se vám vždycky říká, tak je to úplně jedno. Jedno je to, protože když se rozhodnete takhle, tak a neřeší se pak ten výsledek, kterým směrem se to ubírá, nebo hlava pak neřeší to rozhodnutí, tak ten princip stále vlastně vše uvádí do toho nádechu, výdechu. Takže jedno, jestli se rozhodnete pro A, pro B, pro C, pro D. Pokud ale po tom rozhodnutí se stotožníte s řešením toho, bylo to špatné, bude se vám to jevit a bude to potvrzené tou situací, tím příběhem, že opravdu to bylo špatné rozhodnutí. Pokud se tam stotožníte, že to bylo dobré rozhodnutí, zase se vám to vlastně bude jevit, že jste se dobře rozhodli. Stačí takhle k tomu? A celká mysl nemůžeme rozhodnout, protože se rozhodneme. Ne, proto je to říkané, že to dělá ten aparát. Mm-hmm. Teď se, to, co se vám hovoří, se stále hovoří vlastně a naočkovává ta mysl. Mm-hmm. A nejlepší bylo si sugerovat, že cokoliv je dobré rozhodnutí. Pak by jsme byli trvale šťastní. No. To je právě to, že každá ta mysl je jinak nastavená. A pokud se ten příběh ubírá jinak a ne podle těch představ, tak by to bylo jenom předstírání toho štěstí. Víš, že
že spíš zase zaujmou ten zhovývavý postoj, co už jsme tady víckrát omílali. Zhovývavý postoj k pocitům, k nepříjemným pocitům, že se to ubírá tím směrem, tak jste si to nepředstavovali, tak si to ta mysl nepředstavovala. Zhovývavý postoj, to je pořád očkování. Není, že vy se budete nějak snažit, kdo vy, no tak teď vy jste to, co si to uvědomuje, to se nesnaží, to se nepotřebuje snažit, to jenom je. Stále se snaží ta mysl a ten celý aparát. A nebo se nesnaží. A všechno jde. Tady vlastně mám to stejně. Poslední dobou mám pocit, že si spíš vybírám alternativy, které mě tedy z mého pohledu posouvají spíš opačným směrem, než bych si přál, no, nebo kde bych cítil svou. No, než bych si přál. Ale to není vlastně jako o tom, kým jste, jako to věčné, ale je to zase tím nastavením toho aparátu. Tam je určitá výbava, určité představy a teď, když se to tím neubírá tím směrem, tak to působí nepříjemně na ten aparát. Samozřejmě, pokud vám nevyhovuje tady tento výklad, nebo tak si klidně ponechte, že vy to můžete změnit. Na věci se stejně nic nemění na tom principu, jak klidně. Pokud je pro vás příjemnější a uvolníte se více u toho, že já to změním, nic se neděje. Je to představa jako každá jiná. Žela píše, že jakoby ho bylo stále ubíráno, než přidáváno. Život možná ví lépe jak já, co je dobré, nicméně dát takové období bez frustrací a černých myšlenek, které vás posouvají někdy až do velké tmy, která trvá tak dlouho. No jenom, že to je právě díky tomu ztotožňování. Samozřejmě zase řeknete, my proto nedokážeme udělat nic. Zase je to pouhé očkování myslí, která může začít fungovat jinak. A celkově je to iluze, někdy se mě zdá, taky bych rád se uměl rozhodovat, jo? Ale někdy se mi zdá, že když pak člověk jako neví, tak někdy je dobrý se na to trochu vykašlat a počkat, až se to vlastně vyjeví. A někdy, že ty správné věci potom jdou sami od sebe. A někdy bušíme do toho a když to není úplně to pravý, tak je to s velkým vypětím. Nemusí to být asi vždycky, ale někdy se mi taky. No, proto se vám říká, že pokud se nemusíte teď rozhodovat, tak to nechte, ale ne každá mysl to třeba dokáže třeba stále o tom přemýšlet, nemůže spát, jo, stále se to tam vrací. Je lepší nechat to rozhodnutí na ten okamžik, kde je potřeba, a tam už je ta mysl přitlačená se rozhodnout. Ano, když je to. Nepotřebujete se 14 dní rozhodovat, jestli potřebujete dát to dítě na takovou školu nebo na takovou. Prostě až to budete potřebovat, tak to nechat třeba na tu chvíli. Pokud to jde, no to záleží zase na té mysli. No nebo klidně si ta mysl může hrát a pak si vzít tu korunu. Teď jako o nic nejde. Pokud je to hravá mysl, tak si hodí, ono to fakt jako funguje. Funguje to, protože ta mysl se uvolní, řekne, jo, princip to chce. Když to tam ještě takhle si zadá. No tak jako proč ne, je to berlička. Je to zase o uvolnění. No si hodí a řekne, aha, no tak takhle. A tím, že bude uvolněná ta mysl, a bude mít za to, že opravdu, že to rozhodl ten princip, no, to nikdo nerozhodl, není tu nikdo, kdo to rozhoduje, to se děje samo, jak tady bylo, jo, v základě přitažlivosti a odpudivosti. No, ale ta mysl to takhle bude mít. No, tak bude uvolněna a bude se to tomu člověku jevit, správně jsem se rozhodl. Pokud je tam ale výbava a spíš sklon vidět všechno v těch, to je výbava, v těch tmavých barvách, no tak pokud tam ještě třeba není očkování, nebo ještě to očkování nezabralo, tak
tak automaticky se ta pozornost stotožňuje s tou úrovní a potom je to tak, jak je to tam napsané, že stále